vyřešeno a vedení se ujala správa civilní, opustil Prahu dosavadní vrchní velitel armádní skupiny 3, generál Blaskovic. Při této příležitosti byla na hradě slavnostně vyměněna říšská válečná vlajka, rudá s černobílým křížem, za říšskou vlajku služební, to jest za rudou, v jejím středu je v bílém kruhu černý hákový kříž. Slavnosti se zúčastnil ještě generál Blaskovic a generalita.